Milé ovocnářky a vážení ovocnáři. Společnost Adama, pro kterou pracuji také jako specialista na ovoce, je dnes významným dodavatelem přípravků na ochranu a výživu ovocných kultur v celosvětovém měřítku. V některých typicky ovocnářských zemích dokonce tím nejvýznamnějším. Dovolte mi proto, abych vás alespoň touto formou seznámil s naší letošní nabídkou, kde opět naleznete i něco nového. Na úvodním snímku vidíte, že nabízíme produkty ze všech skupin. Mezi pomocné přípravky loni přibyl protistresový stimulátor Talisman. Je naprostou novinkou tohoto segmentu, pokud jde o účinné látky i celou koncepci preparátu. Letošní novinkou je biostimulátor Excel Grow, na bázi mořských řas vyráběny unikátní patentovanou technologií Adama. Klíčovou skupinou pro ochranu ovoce, zejména jádrovin, jsou fungicidy. Je to proto, že strupovitost a padlí patří k nejčastěji řešeným škodlivým činitelům u našeho nejpěstovanějšího ovocného druhu, to jest u jabloní. Kde jsou dnes hlavní problémy této ochrany? Díky neuváženému používání strobilurinu v minulosti, tu máme prakticky plošnou a dlouhodobou rezistenci k ním. A mohou za to i některé pesticidní firmy. Systém kurativních zásahů a používání snížených dávek selektuje populace strupovitostí se sníženou citlivostí k DMI fungicidům, tedy k azolům. Naštěstí se citlivost patogena po 3 až 4 letech od vysazení těchto přípravků sadu zase obnovuje. Je problém střídat přípravky, pokud je chladno před květem. Protože nám vypadl dodin a v podstatě tam zůstala jen účinná látka ciprodinyl. Už nejenom na dětskou výživu, ale i pro běžný konzum poptávají obchodní řetězce ovoce s nižším obsahem reziduí, než jsou oficiální MRL. Jedná se o tzv. Nízkoreziduální a bezreziduální produkce. Nedořešený je problém fosfonátů, které se přidávají ke klasickým fungicidním látkám pro posílení jejich účinku. Jejich rezidua jsou odběrateli započítávána do celkového počtu reziduí, jimi ošetřené produkty nelze použít na dětskou výživu. Problémy jsou i při exportu například k německým zpracovatelům. Adama.cz se tedy rozhodla svůj přípravek s fosfonáty, to jest MER+, jen zaregistrovat, ale zatím do vyjasnění situace neprodávat. Ochraně proti padlí nemáme možnost chemicky kontrolovat primární infekce. V podstatě to lze dělat jen ručním odstraňováním napadených letorostů, což je ale příliš pracné a proveditelné jen v menších výsadbách. Podceňují se aplikace před květem. Neošetřuje se za sucha, protože není tlak strupovitosti. A dochází pak k infekcím zdravých, květních i vegetativních pupenů. Preventivní přípravky se aplikují na už rozvinutou infekci, kterou nedokážou zastavit. Přípravku proti strupovitosti je relativně dost, napadlí ale málo. Díky klimatickým změnám v posledních 10 až 15 letech se padlí v teplých oblastech stalo závažnější chorobou než strupovitost, a to nejen v jádrovinách. Šlechtí se na rezistenci ke strupovitosti, ale ne k padlí. Takže nadále pěstujeme odrůdy citlivé na padlí. A jaké je naše doporučení k řešení uvedených problémů? Pokud se to stíhá, zásadně upřednostnit preventivní ošetření. Zkrátíme si tím sice interval mezi postřiky, ale pokusy jasně ukazují, že zkrácení intervalu mezi postřiky má podstatně větší vliv na účinek, než zvyšování dávek přípravku. I po mnoha letech používání se dá spolehnout na kontaktní účinnou látku Kaptan v přípravku Merpan 80 VG. Rezistence zatím nikde nebyla prokázána,
Navíc má vedlejší účinek na padlí, na botrytidu a další choroby, omezuje taky výskyt rzivosti. Systémové fungicidy na bázi azolu nebo SDHI kombinujte s vícesměrným kontaktem, například se zmíněným merpanem. Kontakt v kombinaci můžeme snížit, ale u systému doporučuji zachovat plnou dávku. Je totiž náchylnější na vznik rezistence a plná dávka systému podrží i po srážkách. Pokud se použije čistě systémový přípravek, měl by obsahovat dvě látky s rozdílným mechanismem účinku, což je třeba naše Embrelia s SDHI plus azolem. Jednou z cest, jak vyhovět novým požadavkům na nižší rezidua pesticidů v plodech, je kombinace s biologickými podpůrnými prostředky. Odolnost k napadení houbovými chorobami významně posiluje třeba nový stimulátor Excel Grow. Snížení počtu ošetření a tím i reziduí lze dosáhnout nasazením nejdéle působící účinné látky Isopyrazam, který je v přípravku Embrelia. Dnes už se standardně využívá k podpoře účinku fungicidů specializovaných smáčedel. Pokud se pracuje s tvrdou vodou, je nejvhodnější Adaptik, zejména k systémovým přípravkům pak doporučuji smáčedlo Velocity. Naší vlajkovou lodí mezi fungicidy je nedávno zavedený přípravek Embrelia. Obsahuje relativně nový Isopyrazam ze skupiny SDHI a difenokonazol, který je ovocnáři stále považován za nejlepší ze skupiny azolů. Embrelia je registrována proti strupovitosti i proti padlí. Hlavní přednosti Embrelie proti konkurenčním přípravkům založeným na SDHI látkách je tzv. DuoSafe technologie. Tato jí dává nejdelší dobu preventivního působení a nejvyšší odolnost ke smívu deštěm. V registrované dávce Embrelie aplikujete i plnou dávku difenokonazolu, takže je zajištěn i kurativní účinek. Jak už jsem ale zmínil v obecných doporučeních, kurativní zásahy je potřeba dělat jen v nouzi, ne je plánovat. Sluší se vysvětlit, co to ta DuoSafe technologie vlastně je, že se tady nejedná o nějaký marketingový trik. Isopyrazam z Embrelie se váže jednak na patogena, kde mu v mitochondriích vypne zdroj energie, ale také na voskovou vrstvu na listech a plodech, kde dlouhodobě zůstává a postupně se uvolňuje. Ta vazba na patogena je společná i pro ostatní SDHI látky. Vazba na voskovou vrstvu je však jedinečná jen pro Isopyrazam. Pokračuje nabídka osvědčeného balíčku Merpan plus Mavita, což je spojení nejpoužívanější kontaktní látky Kaptan a nejuznávanějšího systémového azolu difenokonazol. Oba přípravky lze použít i na ošetření jablek určených pro dětskou výživu v uvedených termínech. Jedná se o špičkové originální produkty, které sice nepatří k nejlevnějším na našem trhu, ale je tu záruka čistoty účinných látek. Ten, kdo měl loni problémy se zachycením nepatřičných reziduí v produkci, ví, o čem mluvím. 10% zvýhodněný balíček je určen pro ošetření 15 hektarů jádrovin a je to vlastně krabice merpanu, ke které jsou přidány 3 litrovky Mavity. V boji proti určitým škůdcům nás čím dál více trápí nedostatek registrovaných insekticidů, zejména v integrovaných produkcích. Námi slibovaná registrace Mavriku se v České republice nedaří, i když je tento velmi šetrný insekticid v jiných evropských zemích v ovoci a révě už několik let používán. Například i vedle na Slovensku. Zatím tedy
Můžeme přispět jen osvědčeným pyrimorem na mšice. Umí je však velmi dobře. Pyrimor má jako jediný aficid kontaktní, systémový i fumigační účinek. Působí prakticky okamžitě, takže zabraňuje šíření viróz v porostech. A likviduje pouze mšice, ne další užitečné organismy, jako třeba neonikotinoidy. Pyrimor stále představuje nejúčinnější řešení rozmáhající se vlnatky krvavé. Té se daří zejména v zasíťovaných výsadbách. Doporučuji vždy aplikovat spolu s olejovým smáčedlem v plné dávce, například z Velocity. U nových intenzivních výsadeb je už regulace plodnosti standardním opatřením. Až donedávna se pro tento účel používaly hlavně hormonální přípravky. Jejich účinek je do značné míry závislý na počasí, hlavně na teplotě. Obtížně se proto stanovuje správná dávka. Zmíněné problémy eliminuje nasazení přípravku Brevis. Jeho účinek není hormonální, ale je založen na přechodné inhibici fotosyntézy. Přípravek už několik let patří k nejpoužívanějším regulátorům plodnosti na celém světě. Proč, když je docela drahý? Protože je přesnější a bezpečnější než jiné. Pro upřesnění dávky pro konkrétní výsadbu v daném dni můžete navíc využít počítačový program BreviSmart. Stačí se pak u mě jen zaregistrovat. Mezi pěstiteli, kteří začali s Brevisem pracovat jako první, byli například sady společnosti Úsovsko. Delší praxi s Brevisem mají také sady společnosti Lukrom v Buchlovicích na Uherskohradišťku. Dobré zkušenosti jsou i z hrušní, například u pana Jansty ve Velkých Bílovicích na konferenci. S tím, jak nám ubývá klasických pesticidních přípravků, přibývá těch pomocných, které je budou muset alespoň z části suplovat. Naším novým příspěvkem do této skupiny je stimulátor Excel Grow, vyráběný z mořských řas Ascophyllum nodosum. Tento typ řas je v zemědělství používán už hodně dávno jako hnojivo. V poslední době je však oceňován zejména obsah určitých stimulačních a obranných látek, které řasy obsahují. Produktu na bázi extraktu z řas je na trhu celá řada. Adama však vyvinula speciální technologii takzvané dvojité fermentace, která u některých podpůrných látek až řádově zvyšuje jejich obsah v konečném produktu. Tato technologie, bioproces, je chráněna patentem. Excel Grow má tedy proti podobným produktům výhodu v nižším dávkování a podstatně vyšší účinnosti. Rozdíly v působení na jednotlivé oblasti jsou zachyceny v této tabulce a vidíte, že je tady patrný zejména vyšší účinek na fotosyntézu, na vývoj plodů nebo taky na redukci poškozování pletiv etylénem. Pokusy v České republice probíhaly v minulých dvou letech. U jabloní to bylo například na letních odrůdách Julie a Discovery. Jedna aplikace stimulátoru v dávce 1,5 litru na hektar měsíc před sklizní přinesla nárůst ve velikosti plodů a zejména pak lepší vybarvení plodů. Na první pohled bylo viditelné lepší vybarvení také u odrůdy Idaret, kde byl zaznamenán významný nárůst velikosti plodů, a to v průměru o 1,8 mm. V pokusech bylo měřeno vždy 200 náhodně utržených plodů z každé varianty. Pokusníci mě upozornili také na viditelně lepší listovou plochu na ošetřených variantách Excel Grow.
Mějte na paměti, že už malý nárůst průměrné velikosti plodu znamená výrazný posun v jejich zatřídění a tím samozřejmě i zpeněžení celkové produkce. Produkty na bázi řas nemají rádi tvrdou vodu. Mohou tady vytvářet sliz, který potom zanáší sítka na postřikovači. Pokud jinou vodu nemáte, je potřeba ji upravit. Hodí se k tomu například přípravek Adaptik nebo tvrdost a pH upravte aspoň kyselinou citronovou či jinou vhodnou kyselinou. Už minimálně 15 let provádím laboratorní rozbory vody na tvrdost a pH zdarma. Pokud tedy máte podezření na tvrdou vodu, nechte si ji u mě otestovat a s výsledkem dostanete i doporučení, jak ji upravit. Loňskou novinkou mezi našimi stimulátory je Talisman. Je to originální, kompletně nový produkt, zaváděný ve spolupráci s britskou firmou Intracrop. Na jeho vývoji se rovněž podílely britské univerzity. Talisman obsahuje dokonce 5 stimulačních látek. Klíčovou látkou je kyselina pidolová. Technologie její výroby je složitá a zvládli ji zatím jenom 2 výrobci na světě. Jedná se však o nejúčinnější látku proti stresu. Její nedostatek v rostlině signalizuje stres a rostlina pak přestává růst. Umělým dodáním kyseliny pidolové tento nástup stresu oddálíme a období růstu tak prodloužíme. Kombinace látek R100 podporuje příjem živin a stimuluje tvorbu cytokininu. Dimetylsulfon je pro buňky nejefektivnějším zdrojem síry. Podporuje tvorbu bílkovin a také regenerační procesy. Jeho účinky byly objeveny teprve nedávno a první jej začali používat výkonnostní sportovci. Talisman kromě stimulantů obsahuje i komplexní systém výživy. Mikroelementy, které tvoří cheláty, jsou samozřejmě v chelátové formě. Aplikační dávka 3 až 5 litrů na hektar je sice vyšší, ale aplikací jednoho přípravku zároveň stimulujete i přihnojujete poměrně velkým množstvím živin. Jednotková cena 165 Kč za litr však je za stimulátor plus hnojivo rozhodně konkurenceschopná. Na závěr vám chci poděkovat za zhlédnutí této videoprezentace a těším se na osobní setkávání během sezóny, kdy už snad covidová opatření pominou. Přeji vám pevné zdraví, hodně štěstí a podmínky takové, aby vás práce bavila.